Dobré ráno, zdravíme druhý den z Boloně. Včerejší den jste mohli vidět v předchozím videu. Nám ho ještě do popisku a my jsme se teďka zbudili. Máme asi 8:30, jdeme si na snídani a vyrazíme do města. Jsme na snídani. Přijdete, řeknete si, co chcete, oni vám to krásně naloží, mají tam obrovský výběr. A jak vidíte, tak tady je to parádní. A ještě máme snídani a takovýhle krásný terase. Co víc si můžete přát v Itálii. Na hlavní ulici jsme se zastavili na zmrzlinu. Je nějaký 12 hodin, tady dost horko, tak jsme se chtěli osvěžit. Já jsem si dal střední zmrzlinu, tohle je střední v Itálii. Jo. Mám slaný karamel a teďka má frappé. Pistáciový frappé. Tak a celý to stálo? 6,70 euro. No, takže to je výzkusná cena, ale je to vynikající. Tak teď jsme došli na náměstí Piazza Maggiore. Není moc velký, ale je to tady centrum města. A hlavně se vyznačuje tím, že je tady bazilika svatého Petronia. Tohle je největší dochovaná křesťanská památka. A vyznačuje se hlavně tím, že má nedokončenou fasádu. Oni totiž chtěli v 16. století zvětšit, ale asi nedošly peníze. Takže vlastně ta horní polovina je nedokončená. Chybí tam omítka a tím je to hodně zajímavý. Jinak ta bazilika pochází ze 14. století. Možná jste si všimli, že tady před vchodem do té baziliky si je ochranka, je tady armáda a policie. Možná se ptáte proč, je to kvůli tomu, že tam je vevnitř obraz, který se jmenuje Poslední soud a je na něm, jsou na něm proroci, kteří se škvaří v pekle. No ale jedním z nich je Mohamed. A mu se to moc nelíbí, ale už tady právě kvůli tomu dvakrát přikazali bombový útok v historii. Takže proto to tady bírají. No a my se na to půjdeme podívat. Bych tady chtěla zapálit svíčku za Besinku, která mě opustila před 4 lety, a za tetu, která umřela před rokem. Že bohužel, jak vidíte, jsou tady provazy a blíž se nedostaneme. Tu fresku namaloval Giovanni di Modena. No, bohužel si ji blíž neprohlídneme. Jelikož tady jde o křesťanskou stavbu, tak tam mají cedule, že tam můžete jít jenom v normálním oblečení. Ne prostě v kraťasech, v tílku, tak jak jsme my. Ale můžete si tam za 1 euro na osobu koupit jednorázové oblečení. Tak jsme tam přišli, že si toho teda koupíme, jelikož jsme v letním. Tak pán se zamyslel, kouknul se, zkontroloval Káti krk ze zadu. Nevím proč, a pak řekl, běžte. Asi vypadáme jako satanisti a nevím... Možná kvůli roušce, hel. Těžko říct. Nevíme. Možná kvůli satanistickým motivům. Nevím. Jenom pár labek. Jo a jedna poznámka, kdybyste byli tak zmalovaní jako my dva, tak tady budou pro vás se každý druhý člověk otáčet. Turisti na turisti, prostě všichni budou koukat. Je to úplně stejně jako v Praze, v malém městě v České republice, kdekoliv. Je to úplně to samý. Ano. Fajn. Tak jo, a my pokračujeme dál. Na městí Piazza Maggiore vysílí bazilika svatého Petronia, je další zajímavost. A to je přímo naproti, to je Palazzo Podesta. Tam se budeme podívat, ale musíme to obejít okolo, protože tady je místní pověda to, že když tady na tom náměstí chodíte přímo, tak to nosí smůlu. Takže to musíme hezky obejít. Tak od Palazzo del Podesta se přesuneme tady za rok na Piazza del Nettuno. Tohle to maličký náměstíčko dostalo název po té soše Neptuna, kterou postavil sochař Gambolone v 16. století. A má to takovou jednu zvláštnost, že on měl trošku trable s církví a tamhle za náma, ta červená budova, byl klášterský konvent, kde sídlili jeptišky. A že on sválně postavil tu sochu tak,
že z druhé strany, z jejich úhlu pohledu, ta jeho Neptunová ruka vypadá jako penis. Takže trošku taková packa církvi, no. Budeme se na to podívat ještě z druhé strany. Zajímavost je tady u té sochy i to, že tenhle ten trojzubec, který má Neptun, inspiroval logo Maserati. Zastavili jsme v místní restauraci na oběd, dali jsme si klasicky těstoviny. To musí být v Itálii. Fakt skvěle jsme se najedli a napili. Osteria del Podesta hned u centra, doporučujeme, fakt skvělý. A my se jdeme přesunout tamhle kousek na dvě věže. A přesunuli jsme se asi o dvě ulice dál a za námi jsou dvě věže, neboli italský Due Torri. Ta menší je Garisalda a ta druhá je Asinelli. A na tu se teďka budeme podívat. Je to nahoru 500 schodů, což teda si trošku mákneme. Pokud se bojíte výšek, doporučuju při opíce, definitivně se to stalo mně. Teď v pohodě, jdeme. Takže 500 schodů a jdeme na to v tomhle tom horku. Vstupenky si můžete koupit online, stojí 5 euro, je to lepší, než čekat frontu. Teď jsme na počívadle, teda dává to zabrat, 500 Kč se nedá moc, ale to má smaky. No jak u vstupu? Kromě stupenky potřebovali ještě občanku, green pass, byli, že jste covid negativní a ještě nám změřili teplotu, takže tady to beru vážně. A na celý ten výstup, na celý výlet vlastně nahoru a dolů, tak máte 45 minut, pak jde další skupina. Proto tak spěcháme. Tak jsme nahoře. Výstup zabral rovných 15 minut, takže dolů taky 15 minut. Takže 15 minut tady, mají to spočítaný očividně. Já taky, ty taky, že jsme sem vytáhli. Ale teda ten výhled tady je famózní, jdem se podívat. Tamhle vidíte náměstí, ze kterého jsme přišli. A celkově tady pochopíte, proč se Boloně přezdívá červená, protože skoro celá je postavena z červených cihel. Tady je to krásně vidět. Máme to za sebou, bylo to úžasný. Bylo to skvělý, ty vole. Cokoliv jsem říkala předtím, vykašlete se na to, je to skvělý a fakt to stojí za to. Jako stojí to za to, vylezte si to. A celkem tady jsou 4 takovýhle odpočívadla a na 3 z nich jsou lidi s vysílačkama, koordinují pohyb, takže je super, že když jdete nahoru, tak nemusíte uhýbat nikomu, kdo jde dolů, protože je to úzký a tak, chodí se to na sekce. Což je super, palec nahoru. A my pokračujeme. Ještě jsem zapomněl jednu důležitou věc, že obě ty věže tady, Due Torri, tak jsou vychýlený. Že v Pise není jediná křivá věž na světě. Bohužel je to málo známý, ale tyhle ty dvě jsou křivý obě a dokonce ta menší Garisalda, tak ta má vychýlení 3 metry. Takže Pisa není jediná. Měli jsme Žížu, tak jsme si na něco pití a Kátě už má dneska asi 4. špirica. Ale co je zajímavý, každý ho dělá úplně jinak. Tenhle třeba s bílým vínem a s Aperolem. Jo, jo. Jenom. A zajímavý, že někde tam dávají ještě sodovku, někde tam dávají Campari, prostě všude to dělají úplně jinak. Ale úplně jinak, takže nejsem si jistá, jestli najdeme ten správný originál, každopádně chci vyzkoušet úplně všechny a miluju je úplně všechny. Takže když jdete do Boloně, máte rádi špric, tak můžete celý den pít jenom tohleto, jenom drinčíky. Proč ne? Kdo mě sleduje, tak ví, že mám rád komiksy, rád čtu, sbírám, zajímá mě to. Takže vždycky, když jdu do zahraničí, tak se snažím navštívit nějaký komiksový obchody. Bohužel. Teďka jsme asi u 4. a všechny mají zavřeno, protože prostě je srpen. To jsme nevychytali, takže z Itálie, tentokrát z Boloni, asi žádný komik spít nebudu. A to znamená, že tady budeme muset jet ještě jednou.
Nedávno jsem objevil, že Scrambler Ducati má i restauraci, což je super. Tak jsme šli teďka přes půl města, abychom si tam dali jídlo, protože podle jídelníku tam mají skvělé věci. Takže teď jsme sem došli, uřícený, nádherná budova. A mají zavřenou, protože srpen. Jak nám to nevychází, ale hrozně se sem chci podívat, takže se musíme vrazit ještě jednou. Třeba na podzim nebo na jaře ideálně. Nakoupili jsme něco v Lidlu, něco málo. A už jsme fakt utahaný, mluví nás nohy, takže zkusíme místní autobus, rovnou odsaď by měla jít jedna linka přímo až k nám před hotel. Takže to zkusíme a snad se dostaneme novu. Nebo se ztratíme. Jsme v autobuse, dá se tady koupit jste rovnou v autobuse, stojí 2 eura a je to na 70 euro. Ale pokud by nám to jedna paní od nápadí neřekla, tak vůbec nevíme a počkáme na nějakým nesmyslím vybavovat. Děkujeme za pomoc místní. A vůbec, Italové jsou vůbec super, že jsou fakt všichni ochotní a příjemní. Itálie. Tak jízda byla rychlá, během 11 minut jsme před hotelem. Když paní řidička se s tím moc nemazala, tak jako fakt jela formola. Ale v pohodě, dobrý, jsme tady. Takže jedna linka, jednoduchý, takže cestování můžu doporučit po Bologni autobusem. Jinak máme zastávku hned před hotelem, takže doporučím i hotel Elite, kde jsme zůstali, jak jste viděli, pokoj skvělej. A nebojte se, není tohleto, je to tady, tady má se starý vchod, je to krásný zrekonstruovaný, jak jste viděli, je tady parkoviště hned naproti, takže za nás hotel doporučujeme. A my si jdeme na hotel, jdeme si dát prchu, odpočinout a pro dnešek konec. Takže zase se uvidíme zítra, dejte si odběr a mějte se, čau. Špricu zdar.